Tak hasičský sbor na Rykovce má 64 členů platných. Z toho asi tak jenom 4 děti, ale co sem chodí jako na brigády a co sem chodí pracovat jako do té hasičky, tak je asi tak 15 lidí, kteří se intenzivně zabývají tady tím, těch aktivních. Nebo spíš bych řekl 19, protože těch 19 je zrovna výjezdová jednotka obce. Tady to, protože z nás vlastně z dobrovolných hasičů vychází ta zásahová jednotka. Mm-hmm. Jo? Ale my máme výhodu, Lipovka, že máme nějaké profesionální hasiče, no a my máme, kteří se tady podílí na činnosti. My máme výhodu v tom, že tady na Lipovce je 6 profesionálních hasičů, kteří jako slouží u hasičského záchranného sboru a díky tomu, že teda znají tu problematiku požární ochrany, jo, mají to v krvi, tak od nich se učí i ti ostatní dobrovolní hasiči a můžu říct, že jsou na celkem dost dobré úrovni, protože když takhle projíždíme ty jednotlivé zásahy nebo si vzpomeneme, kde jsme všude zasahovali, co a jak jsme dělali, tak ta jejich práce u toho zásahu je celkem jako na dost dobré úrovni. Jo, takže tady bych řekl, no a z toho potom vychází taky hasičský záchranný sbor vlastně okresu Blansko, který nás zařadil jako jednotku požární ochrany ve třetí kategorii. A my vlastně tady na Lipovce vyjíždíme k zásahům, nebo jsme povoláváni jako první k zásahům. Lažany, Milonice, Závist, Nuzířov, Újezd u Černé hory, Svinošice, Šebrov, Svatá Kateřina. No? Takže tam, jakmile je nějaký zásah, tak Lipovka tam jede jako první. Samozřejmě s tím jede Blansko taky, jo? Ale vždycky, a pokud nás někde zavolali, tak vždycky jsme tam byli první a vždycky se udělali jako ta základní práce nějaká taková. Jo? Takže vyjíždíte tady s Tatrou nebo s jakým vozidlem? No a my tady máme, tady na ty zásahy máme, nebo na provádění těch zásahů máme 3 vozidla. Jako první zásahový vozidlo je tady tato Tatra 148, můžeme tomu říkat taky cisternová automobilová stříkačka. Máme tam 7 kubíků vody, vysokotlaký čerpadlo, díky kterému teda šetříme vodu. Potom vzadu za tou Tatrou stojí další cisterna, ale ta má jenom 2,5 kubíků vody, ale zase je pro osádku. Takže na ten prvotní zásah my vyjíždíme 1+2. Tady s tím vozidlem, který má dostatek vody, za ním vyjíždí další auto, který má 1+6 osádku. A když je potřeba ještě třeba požár lesa, nebo prostě já nevím, někde na poli, když hoří stoh, je potřeba hodně lidí, tak ještě vyjíždí tady dopravní vozidlo, který má osádku 1+8. Takže kdybych to takhle zhruba sečetl, tak to je 11, takových 17 lidí se nám objeví u požáru tady z Lipovky. Takže my jsme schopni celou tu naši zásahovou jednotku našimi vozidly připravit jako někam k zásahu. Dohromady máme zhruba 11 kubíků vody tady v těchto vozidlech, což nám postačuje pro ten prvotní zásah, než přijede hasičský záchranný sbor se svými vozidly. To znamená, že tak oni jsou tak během 10 minut tady v tom našem hornatým kopcovitým terénu, zhruba za 10 minut a těch 10 minut nám jako bohatě vydrží. My jsme tady tuto zásobu vody v těch cisternách dělali z toho důvodu, že požární voda tady na obci nemá dostatečnou kapacitu na to, abychom v té první fázi požáru jako byli schopni ten požár nějakým způsobem lokalizovat nebo likvidovat. Jo? Protože vlastně požární nádrž, tam je málo vody, co je z podzemního hydrantu, když bereme vodu, tak vlastně ten zásobník vody nahoře, vodojem, ten má malou kapacitu, takže tam bychom za chvilku vycucli vodu na Lipovce, takže proto máme tyhle dvě cisterny s dostatečnou zásobou vody, to je celkem podle mě dost důležitý. A když jedeme tím směrem na Lažany, na Milonice, taky je výhoda v tom, že jsme na kopci a všude, kam jedeme do toho vlastně našeho hasebního obvodu, tak jezdíme z kopce. Takže všude jsme celkem rychle. No. Z toho důvodu jsme taky přistavili v minulých letech tady tuhle tu velkou garáž.
proto, aby se nám ty autička tady sem vešly, aby se nám taky vešly přívěsy, ve kterých máme teda další zásahové věci, které nejsou tak moc potřeba. Třeba na záplavy, když by byly někde nějaký povodně, tak máme speciální přívěs tady na ty povodně. A co, jak jsou vybaveni dobrovolní hasiči? No a dobrovolní hasiči jsou sice vybaveni dobře, ale celkem nedostatečně. Takže něco potřebuje. Protože vlastně celá ta jednotka by měla být oblečená v oblecích, v zásahových oblecích, tak jak to předepisují předpisy. Jo? Zatím tyhle ty kompletní zásahové oděvy máme pro 5 lidí. Což by se dalo říct, že je to snížené družstvo, takže nám by to jako celkem pro ten prvotní zásah by to stačilo, ale na tu další práci ti ostatní hasiči už nemají vlastně tady ty bezpečné oděvy. Jo? Dýchací přístroje máme boty kvalitní, máme kabáty, máme kalhoty, máme přilby, máme rukavice a hlavně máme dostatek dýchacích přístrojů s dostatečnou zásobou tlakových láhví se vzduchem, takže my jsme schopni s tou první osádkou, těch 1+5, když přejdeme k nějakému požáru, vydržet tak hodinku a čtvrt v dýchací technice. Takže kdyby tady u nás se zakouřilo ve škole, začala třeba hořet kotelna, bylo potřeba vyvádět děti ven, tak my jsme schopni ten prvotní zásah dělat v dýchací technice. Jo? Než přijede zase profesionální útvar, který už má jako trošičku větší kapacity. Takže po této stránce Lipůvka je zabezpečena, bych řekl, na 95%. Těch procent, těch 5% je dobývávení zbylých členů jednotky tady těmi zásahovými oděvy. Ty jsou tady přichystaný. Ty jsou nachystaný vlastně na výběs tady. Jo? Dobrý, ještě mě zaujíla tady taky malý čerpadílko. No. To máme čemu? Tak když se podíváme tady na ty staré čerpadla, tam se říká takzvané osmičky, přenosný čerpadlo, který dává 800 litrů za minutu, tak protože sice u nás nemáme žádnou řeku, ale občas jsou ty přívalové deště, kdy se nám na Lipůvce zaplaví buďto sklepy nebo prostě nějaké lokality, tak obec zakoupila zhruba za 43 tisíc tady tohleto plovoucí čerpadlo, který má výkon 1100 litrů za minutu. Takže my jsme schopni odčerpávat kdekoliv ve sklepě, samozřejmě ve větraném sklepě, nebo prostě někde nějaký zaplavený prostory, tak jsme schopni odčerpávat tu vodu tady tímhletím čerpadlem. Nemusíme nosit tady takový ty těžký přenosný čerpadla. Tohle čerpadlo ze spodu si nasaje vodu a hned nám to hadici vytlačí někam pryč. Nejsme závislí na elektřině, protože tam je vlastně motorová jednotka. Takže to by třeba při čerpání studny pomohlo, nebo? Při čerpání studny, pokud se to do té studny vleze, tak se to pomůže. Kdyby bylo potřeba vyčerpat studna, na to je zase trošičku jiná technika, kterou si prohlídneme za chvíličku. Jo? Ale je to dobrý taky z toho důvodu, že pokud by byl někde v lese nějaký větší požár, kde potřeba dodávat vodu, tak jsme schopni s tímto zajet řece, položit to do řeky a doplňovat jednotlivý cisterny i profesionálů všem tady tímhle tím čerpadlem. Jo? Kdekoliv, kde je nějaká voda, tak jsme schopni s tím doplňovat auta. Z jezírka nahoře v lese, všude. No a tady v těchto dveřích na vozidle je uložená dýchací technika.